Vítám vás z dnešního videa. Dneska si tady zahrajeme Iron Shout. Už hádám, že se tomu prosadit do toho asi nechce, už podle toho jeho výrazu. Oh my god, bro. Takže dáme, co bych dal tady tu, dáme klasik. A jdeme na to. Gary! Když se budete chtít víc takových videí, tak určitě nezapomeňte dát odběr a like a užijte si videa. Chudák týpek si chce jít na skateu, předem mě chce zabít a já ho jen tak prostě pouknu. Co to bylo? Co tady byla nějaká týpka na... Co to bylo? No. Zase ta týpka. Přiznám se, že tady tu hru už jsem párkrát hrál. Jako docela mě baví. Nevím, jak mě to může bavit, ale jo. To je prostě prase, který je úplný agent. Nevím, jak to mám nazvat, úplný John Wick. Tak zabijíme. To je Killside. Jestli byste chtěli, a bude u tady toho videa 30 lajků, tak dám pokračování. Tak. Jsme to odrazili. Bum. Tak, tady mu dáme do hlavy. Reálně, co to je, já nevím, jestli to má být holka, nebo nějaký týpek, který má na sobě holčičí oblečení. Aha, já už asi vím, co to bylo. To je Kladivo! Jdeme na to. Jako je to těžký se soustředit a o toho mluvit, ale... Okay. Wow, tady je docela respekt. Tady hodíme mu to do toho štítu. Potom to zabijeme. Jinak vlevo v horním rohu jsou naše životy. Jsme docela zmacený. Skolíme tady na co tady tu týpku. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje. Zase ji skolíme na zem. Dobrý. Ne, už mám mrtvý. Ale to nám nevadí. Jdem další. Já jsem si našetřil na to Among Usa. Hezky do hlavy. On se vrátí. Tak nevím, to vypadne. Jdeme na ně. Normálně Cristiano Ronaldo jsem dal. Bum. Tady zabijeme, protože to nevím. Kde se vás nebojím. Tak. Ještě tu. Myslím, že to je trošku neférový, že jdete po mně se štítem. Jsem takový nevinný prase. Je to hlavně toho týpka, který háže ty.
Co dostaneš? Ty. Tak, dáme mu kosti, tak, do k tomu hodíme kladivo. Co to bylo? Teďka dají proti svým. Pum. Takovou mega je cool, že to když jakoby odhodíte třeba kus té zbraně a pak můžete ještě odrazit další zbraní, která není jakoby rozbitá. To mám docela málo životů. Tak já hádám, asi skolí zase na zem. Vidíte, zase jsem to odrazil. Zase odkladím. Jdeme na něj. Tak. No, kolik jich tady je? Přijím, zase můžu žít. Ne, usmatný. Kde jste? Já se nebojím. Zase. Do obliče. Že se to vezmu. Tak. Dostaneš to. Je jako docela fuška. Její hlavu jsme odrazili. Dostala jsem vlastně lekci, dostala vlastním kladivem. Pojďme, kýde. Jsem přizvan. Slova, jestli to povím o angličtině. Tak. To se tohle. Nevím, jak mu může čepice jako ubrat. Ale ok. To je fuška. Tak, jdeme na ně. Jak je to docela fuška. Neřekl nic. Jdeme na ně. Kolik tady zase je? Jste se přemnožili. Tady jdeme na ně. Jako je to docela fakt jako fuška tady, proti ním jako se přemnožili. Já ne, vemte myslivce na ně. Teď mě zajímalo, co by se stalo, kdybyste fakt dali velký rekord. Co by se stalo, jestli bych tady bylo fakt miliarda, nebo jich tady prostě někdo přišel a celý je vyzabil. By mě zajímalo. Pum. Na ně dělej. Dobrý. Ještě se tady uhýbat s tím míčem. Jako dostala taky fuška. Dělej, dík. Týka mi to mohla. Dobře. Ne. To je poslední hra a to je fakt fuška. Už to tady říkám po třetí. S klobouk,
naše. Pum, pum. Dík. Zabije tady ty typky, jakoby myslím ty s těma hůlema je mega výhodný, protože oni vám vždycky dají jako zbraň. A hlavně tady ta týpka, která je na ty koule. Tak, tam má kladivo, což je taky mega dobrý. Ráno jsem po něm odhodil hlavu. Tak. Kamálka. Tady je boho. Tak, dostaneš. Tak. Co jsou ty? Kamarádost. Já jsem tady nechtěl, jsem chtěl jenom odskočit. Jako dát takovost. Tak, jdeme na ně. Šup, dělej. Kolik tady je? Počkáme tady na ně. Tak. Tak. Normálně. Zabijeme tady. Ne. A doufám, že jste si tady to video užili. Jestli jo, tak zanechte like, odběr a čau.